Bref, tant pis si. Ça me fait sa scène. Ça se met des scènes pour pas recevoir une haute ou pourquoi. Advocat! Nejebej do tý stěžně, tě se vykotíme. Mrdej mě do ruky. No dobře, ale bacha na to. Blask! Ty pico, co jsi dělal s plynem? Co má s tou rukou, proč se tak zvedá? Promiň, utala jsem kámen v Minecraftu. Ručně. Ty pico. Ještě. Dobře, ale jak jsi mohla kutat z Minecraftu různě kámen? To jsi normální? Neměla jsem krumbáč. Víš, hele, já jsem to hrála. To je jednoduchý. Víš, si kutat dřevo a z toho si udělat krumbáč. A nemusíš si nic jít ruce. Byla jsem na poušti. Hajzle jeden, chápeš? Kunda, proč si jebal do toho stožáru? Pozor se, mě to baví. Víš? Tebe baví jebat do stožáru? Jo. A nenapadlo ti, že to skurví loď? Bláznic, jasně, že ne. Ta loď bude plout dál? Snad jo. Chápes? Ta loď je nesmyslná. Jako ty... Hazá! Já u to pisí. Prostě dělám. To je... O čem se tu bavíte? Kunda chtěl skurvit stěžeň. No, tak to jsem jednou zkoušel taky, ale vykurvil jsem si nožku a zlámal jsem si ji na třikrát. O tebě se to nemluví, ale o Kundovi. Už se mi skoro dostal. Kunda? Ne, už do ní mazit nebudu, slibuju. Kunda! Co je? Jsme tady. New Yorku. Check it out, I'm about to do my thing. King of the floor, king of a swing. Play a little B.I.B. a dancing machine.